Dobrý večer, všichni vítám a jmenuji se Drahomíra Holubová a přijela jsem za středisko Diakonie Valašské Mezříčí. Nominovali jsme firmu CS Cabot, která nás dlouhodobě podporuje a díky jejich finančním darům a podpoře rekonstruujeme budovu, kde poskytujeme nebo zaměstnáváme lidi se zdravotním handicapem. A bude mít s tím předat tady tuhletu cenu. Pavel Vavric, akademický malíř, přistižen zase při vínku. Tak, no, tak my ti děkujeme za víno, které si dovez. Dobře, ale já jsem tady kolega, Tonda Janíček se ptal, co to je za víno. Já jsem říkal, že to je směs tramínu a silvánu zeleného. Povídáme o tom a samozřejmě přišlo k tomu, že jsem to namíchal já sám. Já jsem udělal tady tuhle směs z těchto dvou vín, takže to je můj koníček. Tak, ale abyste nebyli v omylu, Pavel Vavris není vinař, je to malíř akademický a jeho syn nám maluje Grand Prix. Zeptám se vás, co vy tady děláte, prosím, dobrý den. A vaše jméno? Já jsem Jana Najtová, jsem z Diakonie, ze Vsetína. A jsem tady za organizaci, která nominovala. Nominovaný sedí vedle mě a i když tu cenu nezískal, tak pro mě osobně byla příjemná i ta cesta. Nejenom vlastně ta, po kterou jsme vlastně šli s Markem, než jsme dojeli, než jsme napsali tu nominaci, ale i než jsme dojeli sem do Uherského Hradiště, než jsme jeli ze Vsetína. Takže... A vy tak jenom nasloucháte? Já raději naslouchám. A co říkáte na tuto nominaci? Nominace si velmi vážím, potěšila mě a v rámci možností se snažím Diakonii podporovat. Tak a koho máme tady třeba? Tak dobrý večer, já se jmenuji Michaela Blahová. A jsem členkou Rady Zlínského kraje pro sociální oblast, neziskový sektor rodinnou politiku a přijela jsem sem na pozvání mých kolegů Charity Zlín, kteří nominovali otce Ivana Fišara, děkana Zlínského děkanátu. A toho máme tady? Ne, toho tady nemáme, ale tady si můžu. Tak ano. Když jsme se zamýšleli nad tím, koho nominovat, tak já samozřejmě nepodceňuji to, když někdo dává peníze, ne? Že by otec Fišar nám nepomáhal i po té ekonomické stránce, protože neplatíme nájmy, ale když děláme koncerty, když máme tam nějaké setkání a podobně, ale podívali jsme se na to tak, že ta podpora nemusí být jenom o penězích. Třeba konkrétně v té naší oblasti, v té sociální oblasti jsou velice nízké mzdy a pokud taková persona jako otec Fišar, zlínský děkan, prostě poděkuje těm našim zaměstnancům, tak možná je to daleko větší hodnota než ty hotové peníze. Takže právě proto jsme nominovali někoho, kdo není přínosem ekonomickým, ale spíš v té rovině, když ne duchovní, tak každopádně podpory. Takže proto jsme nominovali otce Fišara. Dobrý den. Můžete vy se nám představit, ty dvě? Já jsem tady za nadační fond Via Iva, který jsme založili společně s Markem Hofmanem, kterého jste tady vzpomínal, který vlastně získal ocenění od toho pana Haška z Bělinky postižených. A protože to je tak úžasný člověk, který opravdu už mnoho let podporuje tady spoustu organizací neziskových a já jsem se v tomto oboru také pohybovala, pracovala jsem pro Charitu a sama jsem tady před lety nominovala jednoho podnikatele, který nám hodně pomáhal, tak jsme se společně spojili, založili jsme tento nadační fond přímé pomoci a pomáháme nejen organizacím, ale jednotlivcům, postiženým, celým rodinám. A nás tady nominovala paní Honcová ze Slováckého divadla. Moc si toho ceníme. Myslím si, že by Slovácké divadlo tady také mělo být nominováno za to, co dělají pro tento region, protože nejenom, že nám dali záštitu a patronát, ale také spolu hledáme společně možnosti, jak pomáhat tady v tomto okolí. A už jsme učinili spoustu zajímavých akcí, takže myslím si, že... A to je vaše dcera? To je dcera, řidička. Řidička podpora. Takže už jste tady někdy byla osobně? Já jsem tady nominovala. A už jste tady byla jako přítomná na krajském kole někdy se podívat? Ano, asi v roce 2009.
A vlastně můj nominant tenkrát, když jsem byla já za charitu, tak můj nominant zvítězil tady v tomto kole, byl to pan Chrástek, který jako dobrovolník hodně pomáhá do dneška. A koho máme tady? Dobrý večer. My tady s kolegyní přijíždíme z Valašského Meziříčí, z diakonie hospice Citadela. A my jsme nominovali balírny, jak říkáme, společnosti, nebo jak se říká, tak jak všeobecně, společnosti Jakob Stau Egberts. A nominovali jsme nejen tuto společnost, ale hlavně jejich zaměstnance, protože už několik let vlastně k nám chodí do Citadely a pomáhají nám udržovat zahradu, pomáhají nám starat se o klienty, chodí s nimi na procházky, hrají různé hry, prostě věnují se jim. Společnost nás samozřejmě podporuje i finančně, v loňském roce přispěli na to, abychom mohli pro naše klienty domova se zvláštním režimem vytvořit novou klubovnu, tak za to jsme jim chtěli moc poděkovat. A to platí. A to platí. A už jsem tady u pana starosty. Můžete se i vy dva, pánové, nám představit známé tváře? Dobrý večer, všechny zdravím. A zdravím teda zejména manžele Langerovi, kteří jako organizátoři těchto setkání nás všechny spojují a vlastně zajišťují tady té činnosti publicitu. A já pokaždé, teda když jsme tady, už jsem tady po třetí osobně a i s kolegou, tak vždycky se omlouvám a říkám, že já nejsem ten dobrovolník, já jsem starosta obce a nás pravidelně nominuje Martin Příštěla z Domova pro zdravotně postižené v Uherském Brodě, které finančně podporujeme, ale já bych toho teda využil, abych teda nebyl tak úplně neskromný a jenom bych poinformoval ve zkratce, co taková obec, kterou reprezentuji jako obec Šumice, jak vlastně v této činnosti, jaké má aktivity. No, tak jednou ročně děláme benefiční koncert z vlastních zdrojů, z vlastní kultury a ten výtěžek toho koncertu, já jsem si připravil teda tenáka, i když to znám, je třeba pravidelně 65 tisíc, včetně sponzorských darů a už to rozdělujeme, už to není jenom ten domov pro zdravotně postižené, které dáváme 20, ale už třeba dáváme 20 tisíc ročně tom centrum pro registru pro transplantaci kostní dřeně v Plzni a to vlastně také díky tomuto setkání, kdy jsem se seznámil s paní Wasserbauerovou a tu také vlastně zveme a ta už je dneska pravidelným účastníkem těchto našich benefičních koncertů. Takže my ten výtěžek těch 65 tisíc rozdělíme teda mezi klienty Uherský Brod, teda nadaci pro transplantaci kostní dřeně. Potom podporujeme rodinu 5 dětí, osiřelých školáků, tak tam dáváme také 15 tisíc. V loni jsme ještě dali na Dobrý anděl. A v loni jsem tady sliboval, že když tady vidím dobrovolníky, kteří opravdu věnují vlastní čas takové práci, tak jsem sliboval, že se teda polepšíme a tak se teda přiznám, že jsme teda slibili tady v loni veřejně a také jsme v loňské procese dvakrát účastnili teda osobně akci v tom domově pro zdravotně postižené v Uherském Brodě. No, jednou jsme tam byli zpívat, mužský sbor, ženský sbor chodí zpívat ještě do Nezdenic, do domova pro seniory, takže i taková je činnost.